Milana Plesara znám asi rok a půl od té doby, co převzal pod své křídla tuto polikliniku. Za tuto dobu se mi jeví stejně tak, jako tato poliklinika, kvetající a perspektivní do budoucna. Jak stručně popsat Milana? Milan Plesar je typ chlápka, který když uvidí světlo na konci tunelu, tak zažaluje smrtku za to, že mu neoprávněně svítí do obličeje. Aby s ní pak mimo soudním vyrovnání dojednal, že bude jim exkluzivním dodavatelem elektrické energie.